Tak Natálko, co dáš? Jo, dobrý. Takže co byste chtěli teď? Chtěli byste tady ty vajíčka? Jo, ale můžeme prvně splnit úkoly. Ano, přesně tak, musíte splnit úkoly. Ano, tady začínáme, pojďte na to, 3, 2, 1. Připravit, pozor, teď. Jdeme. To nevadí, zvedni a pojď ještě. Musíš celou dobu jít. No, on než rodiček do toho vleze, to mu taky chvilku potrvá. Super. Tak a tady k vajíčku, jo? Tady k tomu červenému vajíčku. Tak pojďte. Skáčeme. Hop. Hop. No pojď, Natálko, do toho. Hop. Super. Tak. A trefujte se. To je ono. Oh. A trefujeme se do těch mezírek, jo? Ne, že do zajíčka, Natálko. Dobrý. Jo, dala jsem to. Jdeme dál. 3x10 jsem dala. Super. Ajaj, tam máme nějakou příšeru. Tak co, Natálko, hodíme? Jo, ale dvakrát. Ty jsi nějak zblízka. Ty? Dvacet, jo. Dobrý. A tak si pojď přidělat na nožičky. Jo, to je suchý zip, Natálko. Počkej, musíte spolu. Tak. K tomu fialovému vajíčku. Odpočítám to. 3, 2, 1, teď. Dobrý, jste to zvládli. Tak, teď tady máme poslední, ne? Myslím, že poslední úkol. No, počkej, Olíček, teď ta... Tak a chtělo by to, tady uděláte aspoň, 3x se musíte trefit, kamkoliv, ale 3x. 3x jako ty máš? Natálko, tak si můžeš říct ještě jinde nějaký polštářky, jestli chceš, odinut. 3x. Těžké. Tak pojď. Jo, hej, dobrý, dali jste všechny úkoly? No. A jeden jste vynechali. Kdo ví, který? Hledejte, který jste zapomněli. Hornem utíkáme. Nový úkol máme. Tak. A musíte se trefit, kolik máte míčku? Tak 3 musí určitě někde být. Jo, 100, hej, dobrý. Dobrý. To neva, Natálko, to může být kdekoliv, ale musí si tam trefit. Dobrý. Můžeš ještě hodit zbytek? Klidně, může být, na to se nehraje, my hrajeme na to, aby se ti to... Super! Já jsem tyži! Skvělý, tak co, Líček? Ty jo, hele, koukej na něj. Jak mu to tam lepí. Dobrý, skvělý! Oh!
Jo, co to máš? Takový. Rainbow Corns. 20 nějakých překvapení tam bude. Jo! Jo! Jašiši, podívej se na něho. Utíkáme, co už to našel. Ukaž, podívej. Hele. Hledejte. A zlatý. Jaký máte barvy? Já mám růžovou, fialovou, žlutou. Žlutou. Ty, Olíčku? Zelenou, modrou, oranžovou a zlatou. Jo, ještě jednu zlatou, musíš si najít zlatou. Já vím. Hledejte. Je. Sněží. Sněží. Sněží nám jaru. Je divoký. Máme divoký jaro. Jo. Který? To je Natálky, holčičí, hele. Podívejte, holčičí. Tohle? Kinder. Jo. Pěkný, viď? Jo. To asi velikonoční zajíček sehnal někde daleko. To jsem tady nikde neviděla. Teda, ty už toho máš. Hromadu. A to byl zajíček. No velikonoční zajíček. No a kde je? No ty tady někde zase budem ho hledat. Jo. Chceš ho hledat? Já, nebyla jsi to ty? Ne, já to nejsem. Teď jsem tady, ne přece, musíme ho zase najít, jo? A kde je, kde já jsem se všechno povedla? No já myslím, že je zase schovaný tam někde za boudou. Či tak tam ukáž, bude. Já se jdu podívat. Zajíče jde po mně! Mám další fialový. Tyjo, co to máš? Tyjo, nějakýho zlatýho. Tam bylo nějaký zlato Minecraftu. Oh, dobrý! Dinosaur. Oh, tam budeš sekat dinosaura. Tyjo, dobrý. Jo, můžeš, no, vysyp si to tam. A Olíček taky? Trošku. Olíček si to zatím dává do toho velkého kočíku. Hledejte, kde ještě něco? Hledej. Je tady. Jú. Tak se ho vezmi. A už tam nic nebylo? Tohle? No. Tvoje? No. Teda, toho máte, to vám tady všechno nechal velikonoční zajíček. Já nevím. Jo, tady to velký dinosaurský oranžový je asi taky tvoje, Natálko. To za tebou. Aha. Co tam máš? Pepu. Tam je plišák. Mhm. Mám dvě! Tak utíkej! Hledej! Taky hledej! Ty dítě vidím, hledej. Kde máš? Zlatý! Oh, Natálka našla zlatý! Okay. Ty stáváš do kapsy. Zlatý! Super, zlatý! Tak tam bude asi zlato. No je růžový, tak bude určitě tvoje. No protože sněží. Co to tam potíráš? To sněží, přece proto je to trochu mokrý od sněhu. Je to tady deší, jde mokrý. Tak co, ještě někde něco? Už tady zajíc není. Kde je?
To je jeho domeček tohle, jo? Skromný domeček. Tak jo, hele, tady jsou na zemi ještě na tátu nějaký. To je ještě nějaký zelený, vidím. Žlutý. Počkej, ty máš oranžový, Natálka žlutý. Tak, ještě se také koukejte. Nevidím žádný. Tady ještě vidím nějaký Natálko. A ještě se podívejte pořádně. Někde. Jo, to je tvoje modrá. Natálko, hledej, hledej. Co tam máš dobrého? Co tam je? Ne, to vidíš pak. Ukáž tu hromadu. Aj, aj, aj. To je teda hromad. Jo, tohle ještě vidíš tvoje. A, dobrý. Tak na takové ledy ještě tady máš. Poradím ti, ano, na houpačce. To je moje. Tak, ještě s kuzavkou poradím. Okno. Co tam bude? Jaký oblečko. Oblečko. Co tady máš? Tak co? Ještě někde něco? Zlatý. Zlatý, tak co je zlatý? Oh, penízky. Ne, neříkej to, honem to schovej. Ona si to taky zkoukne, až to otevře, vy? Neukazují to. Tak myslíte, že máte všechno? Tak otevírat, 3, 2, 1, teď Natálko, utíkaj. Jo, sedni si, když dneska moc velké teplo není. Jo! Co jsi tam měla? Vloučťavku! Téra, dobrý, prachata. Takových penízků. Co? To já nevím, to ví asi velikonoční zajíček. Tak se zeptáme. No to bychom ho zase museli jít hledat. Co? Tak ho pak půjdete zase hledat, jo? Zajíček? Jo, jo. Panděláček gumovej. Můžeš táhat, ukáž. Dobrý. A polož to na zem. Hele. To je taková jak ta fazolka, víš, jak se to hýbe. Teď to měla Natálka, natáhni si to. Ty kravinka, víš. Hala, ten už tady má vyndaných peněz. Penízky, penízky, penízky. Natálko, tady jsem něco ještě našla. Pojď mi to ze spoda, tak. Mě to nespadlo. Tam máš něco křehkého. Já se pro mě rozpalím ty vajíčky. Jak chceš hlavně ty peníze. Tak to otevři. No. To je velikonoční pero, vajíčkový. Yeah, to je dobrý.
To je dobrý, vejď tohle vajíčko. Tyjo, co to je? To je jako Minecraftový Klipa. Vajíčko. Oh, dobrý. Tyjo, to bude bordel, to pojď na zem. Chtěla si kladu. Ty to zase vidíš, udělal tohle. Hrníček! Je, hrníček máš. A co máš ještě v tom vajíčku? Hrníček! Teda, to je jak ten růžovej zajíček. Ježiš, to je bonbon. Je to dobrý? Co ty nám tady furt ťukáš? Ježiš, to je bordel. Ale on to řešil. A co se má tohle? Růžový. Tak pojď na něj. Proto mi to nešlo všude, protože mi to bylo nalepení na té trávě. Aha, tak tam jako samolepka. Dobrý. Mám tu Pepu. Pepa. A já vím, co už to je. A tak já tě nechám, ať se podíváš. Podívej. O, mňamí. Ukáž. Jo, tam je takovýhle jeden pytlí. Je ten s voříškama, ty jsou lepší s voříškama. Já to ukážu. No, ale mě to neroztrhně, aby to bylo všude. Tady taky. Tady, ano. Hm? Taky mi dej. A jo, to je dobrý nápad. Stačí. Je, to je dobrý nápad. To si musíš naplnit do té Pepy. A budeš mít plyšáčka. Hele, tam je ze zadu zip. Co tam musí dát? Tu náplň a udělá si plyšáka. Jo, to je dobrý. Tak to si uděláš. A může být aspoň takhle kusky. Ne. A to bude dobrý. Pokojíčku si to uděláš, viď? Mhm. Tak to. Co ty bys chtěl od ní? Ne, tak ne. Natálka třeba bude mít taky Harry Potter. Bonbon? Natálka tak bonbon? Tam ten? Ne. Tak já si opak s tebou vyměním Harry Potter. Má tam. Má, ukáž? Jo! A taky má zajíčka. A taky tam máš los. A Oreo tam máš. Já mám to si dám dneska. A Oreo. Svítí ti sluníčko, viď? Že na tebe svítí sluníčko? Trošičku. Takhle málo. Je, medíček. Tím to budeš jíst, jo? Teď. Tak Natálko, dostaň se do toho. Já chci se druhý a mám to. Srbejky. Ty jsou krásný. Sardičky. Je,
ty jsou krásný. Velikonoční. Jo. Tak musíš panenku oblíct do velikonočních. Ty jsou úžasný. Teda, ty je bordel. To budeš blíže ty. Ne, ty. Ty jsi byla tam zajče. Ty. Ty. Ty, ty, ty. Tak co dalšího? To necháme na doma. Otevři mi dejko, ne, nebo to otevři teď. Šup, otevři. Jo, otevři to. Jak se do toho dostat, vy? Ano, se do toho nemůže dostat. Zipík, no jo, šipka. Tak jdem. Mě by zajímalo, co tam bude v tom největším. V tom malým. A nebo v těch malých, co by mohli dát do malých, viď? No, jaký doplňky. A jsme to řekli stejně, doplňky. Tak to musí říct Zajíčkovi, zavolej na ně a řekni, že to bude uklízet. Zajíčku, kde jsou uklízet? Ta teda nebudou! Kdo to byl? To je Zajíček, asi nebo ty? Já jsem tady. To je Zajíček. Co říkal? Ty to nebude. Nebude uklízet? No. Tak vidíš. Tak když si uděláš nepořádek, tak by si za měla uklidit, viď? To tak je daný. Tak nevím, proč bys to chtěla po Zajíčku. Ten ti dal dárečky. Tak buď ráda, nebo může přijít a ještě ti to vezme. Teda ty se snad do toho ani nedostaneš. No snaž se, nebo si dones nůžky. Hele, teď, no. No, to je ono. Do toho. Do toho. A já myslím, že už to velký otevřeš. Teď už otevřeš. Ten je krásný, ty oči. Natáko, líbí se ti? Jo. Ukaž to. Hele, co to má vzadu? Skýdlo. To je jak nějaký plišák motýl. Já vítám. Ten je hezký. Tak a co bude v těch malých? A nebo tady ještě ono tam něco je? Co to jako je? Tak to vyzkoušíme jindy, jo? To nevíme. Co tam je? Tam samolepka. To je jedna velká samolepka, vajíčko. Aha, tam jsou ukázány ty plišáci, ne? Jo, je to samolepka. A co tam je dál? Hele, ty doplňky, to budou asi oni, ty doplňky, které můžeš mít těch malých. Či jo? Tak tam nekoukej a nechci překvapit. Jo, hele, to je ono. Podívej, co to tady je? Slime, a tak to je slime sliz, ne? Slime je sliz. Takže budeš mít vajíčkovej sliz. Nůžky! Z druhé strany, pojď. Taky z druhé strany. A ukáž. Jo, to se rozsypala. Vajíčka. Ukáž, ještě to nejde. Ale tak to otoč. A ještě musíš otočit. Teď s tím otáčej. To, co držíš, tak otáčej. To kolečko.
Jo. Otáčej s ním, dokud ti nevypadne to vajíčko. No, tak. A, dobrý. A teď ho vyndáš. Vidíš to? Tak je pootáčí všechny. Jo, to je takový malinečký. Jo, to je takový malinečký. Tak utočí. Super. Tak otevírej, to by mě zajímalo, co v tom bude. Zase samo, nebo samo, co tady to má ten plastik. Motanice, motanice. Tak o ne, jezdíš po takových proužcích. Teď už můžeš. Ukaž, ukaž nám to. Ukaž. Sedni na to. Co tam je? Co to je? Kdy přijdeš? To mi teda nedává smysl. Z druhé strany. Tak to bude jenom... to tam nedrží. Tak ne, já myslím, že tam bude další něco v tom další vajíčku, Natálko. Asi tohle to je jenom nějaký kousek něčeho. A zkus další vajíčko. To bude nějaký jako přívěšek, ale bude to chtít ještě něco. Ty malý vajíčka jsou hezký. Vy? To si schováš? A to velký vejce? A kam to dáš? Ježišmarja, to ne. Tak, tam bude nějaká postavička. Či jo? Ne? Tam bude nějaké doplňky, tam jsou doplňky. A to malá postavička by tam mohla být. Ne? Dobře, dobře. Tak se necháme překvapit. Já si myslím, že tam je ta postavička. Já si myslím doplňky. Ukaž. To tam je. Nejde to. Počkej. Nejde to. Počkej teď. Ne, vidíš? To jako je. No já si myslím, že asi jo, no. To je všechno, jako že z toho pak něco postaví. To je zajímavé. Další vajíčko, já už chci vidět. Co tam je? To je razítko. To je razítko. Dobrý. Tak to, to jako, že by to k tomu bylo? Jo, je to k tomu, hele. Už to spojila. No to, to už nevadí, to je dobře. Nechtěl. Tak co tam je dalšího? Balíček. Co to je? Co to je? To si nechám až na potom. To si nechám až na potom. Dobře. Nechám se kapit. Tak, mezi tím se tady dobýváme do zlatého vejce Minecraftu. Teda, to je bordel! Fuj! To padá všude. Mám všechno od toho. Te, a tady ten bordel si uklidíš. Ne, ne, slyšeli jste ho, on říkal, že ne. Ne, ne. Tak, další, co tam je? To já to fakt nechápu, co to všechno je. A takhle. To je jako prstýnek, viď? A tady? Ještě něco musí přijít. To určitě musí. Takže to malý má.
Tak on je poslední. To je hrozně, to úplně zabalený. Au, to bude. Za nechtíky? Mm. Mm. Au, to se fanříš. Už tam teče krem. To máš, no. Proč? Si nám šedí, víš. Jsi stará. Ne, a proč je to? Nevím, třeba máš tu kůžičku teď takovou. Nevím, nevím, Natálko. Ne, to máš to asi, jak tady všechno otevíráš. Tak to je v posledním. Otevírat. Otevírej. Otevírej. Jo, no, my to musíme skončit na tom. Otevírej. Počkej. Otevírej. Tak co tam je? Panáček. A já jsem to viděla, že někde bude. Jo, ten je krásný. Ten dáš na ten prstínek, vy? No, kde máš ten prstínek? Jsi zodala? Ale tam to jsem... Jo, a ty jsi ještě tamhle ten pytlík neotevřela. Proto my nevíme, co tam je. Ukaž, co tam je. My jsme zvědaví. Korál... Jo, ty tady máš kaníčku. Tak na to dáš ty korálky navlečeš. Podívej, na to navlečeš ty korálky, tak si to dej do toho, takhle celý. Aha, jo, jasný, jasný, tak všechno to dej do toho. A teď jdi ještě na Kinder. Ještě potřebujeme Kinder otevřít, ať zjistíme a Barbie. A budeme to mít skoro všechno. A my jdeme ještě na to druhýho, ukáž, ukáž. Dobrý, už tam něco je. Tak pelníkuj, pelníkuj. Mně to spadlo, ne, že můžu to ještě. Ne, ze země nepapáme, bonbonky. Vidíš, je to na zahradě, ale tak to nepapáme. Kdo nám to tady jí? Kdo tady loupe perníček? Ach, mě to padá. Tak co tam další dítík, tam máš hromadu. Musíš opatrně. Tohle to dáš myšce. Vypadá. Bombony padají. Jo, už je tam vidět fialový pandulák. Hele, už je v puse. Konečně. Jdeme, další. Kinder, Kinder, Kinder. Co tohle? Kinder, Kinder, dej si toho plišáčka tady do toho. Tak, kde je bílej, ať tě neušpiní. Kinder, Kinder, Kinder. Surprise. To by mě zajímalo, jestli tam bude čokoláda, nebo co tam je? Trhej! Trhej! Aha, už je víc vidět. Nejde. Nejde, trhej! A někde tam to je nějaký přilepený? Izolepa. Izolepa, mhm. Olíčku, pojď sem s tou pilkou. Upilničkuj nám to. Aha, dobrý. Úplníčku nám to tady. Co? Izolepu. Za na prstíky, tak. Dám na slávu. Řízy, řízy. Dobrý. Už to jde? Tak děkujem. Teda, fakt tam je velký vejce, Olíčku, dívej. Tam je fakt celý jedno velký vejce. Ukáž. Tak ho křupni. Tak to je normálně křup. Jo, a vyndej z toho to. A mě taky kousínek, mě taky. Děkuju. To je dobré. Jo. Mňam.
Tak si vyndej to vajíčko. Máš to? Ukáž. A jo, Minecraft je tam. Dobrej. Tak vyndej to vejce, co v tom bude. To bude trvat dlouho, než si tam dostaneš. Sedni na to. Křupni to. Ještě, skoč na to. To nejde. Musíš tak jako křupnout, no, ještě. Musíš tak skoč na ní trošku tím zadkem. No, ještě, čup. To vůbec nejde. Tak ne. To tě, tak hlavou. No, tam už kousínek dole je, podívej. No, to je ona ještě. No pojď! Tak jen tráva, jak se sekalo. Takhle to neotevřeš. Musíš to zmáčku. Tak já ti pomůžu. A je to! Co tam máš? Ale... Barbie nějaká. Co to je? Barbie? Babiška, kaká!